Česká republika se řadí mezi nejvíc ateistické státy na naší planetě. Přesto Vánoce slavíme jako diví. Pojďme se přesunout zhruba 2000 let zpátky na starý kontinent do Evropy. Tehdy se rozšiřovalo křesťanství a postupně potřebovalo upevňovat svoji moc. Potřebovalo přebít tehdejší pohanské svátky a zvyky, které v lidech byly zakořeněné. Jedním z nejvýznamnějších byl právě i zimní slunovrat. I přesto, že se Kristus narodil z největší pravděpodobnosti na podzim, není náhodou, že jeho narození dali právě k tomuto slunovratu. Dnes mi přijde, že Vánoce jsou úplně o něčem jiném. Je to o porovnávání tržeb s minulými lety, je to o tlačenici v nákupních centrech, je to o zažívajícím stresu s tipama pro Ježíška, jaké dárky má přinést vašim blížním. Opravdu toto chcete zažívat o svátcích klidu? Z mého pohledu se vytratily původní hodnoty Vánoc. A to je klid, zbližování, pohoda. Dokonce už i během válek se o Vánocích nebojovalo a v bunkrech a zákupech se zpívaly vánoční koledy. Zkuste třeba s někým z rodiny zakopat válečnou sekeru. Zavolejte vašim přátelům a známým a jenom tak je potěšte. Ze srdce vám přeju krásné a hlavně pohodové prožití svátků a uvidíme se v novém roce. Tak brzy na viděnou.